Zakop mě a nepůjdeš dál. Zahneš doleva místo doprava a celý život už nebude ten samý. Stačí malá chyba v kroku, 1 sekunda navíc na semaforu, jeden cizí hlas, jedno zdržení ve dveřích a věci se rozpadnou jenom, ne horší, ne lepší, jen jinam. Jak tenká je hranice mezi osudem a obyčejným kamenem na cestě, který tě zpomalí právě dost na to, aby se s někým minul nebo potkal. Kolik našich velkých rozhodnutí ve skutečnosti nezačalo rozhodnutím, ale náhodou, která přišla převlečená za drobnost, za bolové ráno, za vlak, co ujel, za ulici, do které jsme nikdy neměli vejít. A přesto jsme tam byli, jako bychom tam od začátku patřili. Tak kdo to píše, když to nepíšeme celé my? A kdo nás vede, když se tváří, že jsme si vybrali sami? Kdo nám určuje směr, když zakopneme a svět se ohne? Když místo vpravo jdem vlevo a náhle všechno mluví jinak. Kdo nám určuje směr, když z malých věcí rostou roky? Když jeden krok přepíše mapu a srdce do ní kreslí cesty. Je to náhoda, čas nebo něco nad námi? Je to naše ruka nebo proud, co teče i bez přání? Kdo nám určuje směr, když každý pád má vlastní plán a každý omyl může být jen skrytě otevřená brána? Možná si myslíme, že držíme volant pevně, jenže i silnice má svoje úmysly. Město svoje zkratky, noc svoje dveře a život zvláštní zvyk ukázat pravdu až zpětně. Teprve po letech poznáš, že to, co tě tehdy zdrželo, tě možná zachránilo. A to, co tě bolelo jako ztráta, tě potichu vedlo k něčemu, co bys jinak nikdy nenašel. Kolikrát jsme chtěli jít rovně a místo toho skončili v příběhu, který jsme si neuměli ani představit. Kolikrát nás chyba dovedla přesně tam, kde bylo potřeba být, i když jsme to v tu chvíli nenáviděli. A co když směr není přímka, co když je to rozhovor mezi námi a něčím větším, co nás nechce zlomit, jen dovést blíž k sobě. Tak kdo to píše ty odbočky v nás? A kdo nás drží, když už nevíme, kam dál jít? Kdo nám určuje směr, když zakopneme a svět se ohne? Když místo vpravo jdem vlevo a náhle všechno mluví jinak. Kdo nám určuje směr, když z malých věcí rostou roky? Když jeden krok přepíše mapu a srdce do ní kreslí cesty. Je to náhoda, čas nebo něco nad námi? Je to naše ruka nebo proud, co teče i bez přání? Kdo nám určuje směr, když každý pád má vlastní plán a každý omyl může být jen skrytě otevřená brána? A třeba směr nevzniká předem, možná se rodí až v chůzi, v tom, jak neseme to, co jsme se nevybrali. Možná nejsme loutky a přesto nejsme sami. Možná je život na půl odpověď a na půl tajemství, které se ukáže teprve, když se ohlédneš. Tak zakopně, jestli musíš, a zahni jinam, jestli to přijde, protože některé dveře se neotevírají těm, co šli správně, ale těm, co se odvážili ztratit mapu. Kdo nám určuje směr,
ty, kdo nám určuje směr, když všechno praskne proti plánu. A právě tehdy poprvé doopravdy cítíš vlastní váhu. Je to náhoda, čas nebo něco nad námi, je to naše ruka nebo hlas, co v tichu zůstává s námi. Kdo nám určuje směr? Možná nikdo, možná všechno zároveň. My, život, pády, volby a něco tiché, co nás vede mezi tím. Zakopně a nepůjdeš dál, zahneš doleva místo doprava a možná právě tam začne tvůj skutečný